Zdarec šampionky a šampioni, uteklo to jako voda, základní část sezony 23-24 je za námi a motor má před sebou předkolo proti Karolovým varům. Předkolo startuje v Budvar Aréně už ve středu 6. března. Jaké jsou vyhlídky okříleného M na vyřazovací boje a především nadcházející sérii? Souboj proti energii si rozebereme z různých úhlů pohledu v dnešní epizodě, která se ponese v duchu preview celého playoff. Za mikrofonem zdraví Tomáš David a já tady vítám Vojtu. Ahoj Vojto. Ahoj, zdravím všechny. A je to s námi taky Jirka. Čau Jirko. Ahoj kluci, zdravím posluchače. Dneska je to bez dětků, takže by to mělo být takový pokrokový. Zdravím Pajkyho a, a Voka. Kluci, pojďme si schvnout jenom opravdu v rychlosti nějaký dojmy ze základní části. My tu základní část budeme dopodrobna probírat v těch různých kategoriích, protože se podíváme na útok, obranu, brankáře i speciální týmy. Porovnáme si motor s varama, ale jaký máte pocity jako celek z té základní části? Končili jsme šestý, tak to pojď nám to vykopnout. Tak jako celek si myslím, že pozitivní, ale je tam to ale, protože asi všichni víme, že ta čtyřka se dala v pohodě uhrát, nebejt úplně zbytečně ztracených některých zápasů, což samozřejmě mají všechny ty týmy kolem toho čtvrtého místa, ale ty některé zápasy v té čtvrté čtvrtině, to, ten trojboj domácí, ten si myslím, že bude mrzet hodně, hlavně ta prohra s Mladou Boleslaví, která prostě neměla přijít. Ale jinak jako si myslím, začínal před kolo doma, to jsme tak nějak jako to doufali, to se potvrdilo. Teď Karol Vary uvidíme, jako teď neměli jsme s nimi moc dobrou bilanci do té doby, než přišly ty poslední dva zápasy s nima, který jsme vyhráli oba 3-0. Vypadá to, že jsme, tu jejich, že jsme přišli na to, jak na tu jejich hru hrát. Takže uvidíme. Jirko, co ty a tvůj pohled na základní část jako celek? Tak já před sezónou říkal, že s umístěním do osmičky jsem v pohodě, s umístěním do šestky budu spokojený, takže já jsem spokojený. Samozřejmě všichni víme, že mohlo být navíc, ale víceméně, když jsem si procházel součet zisk bodů za ty čtvrtiny, tak jsme to drželi všechno v okolo těch 20 bodů. A i když Vojta říkal, že ta poslední čtvrtina že se to moc nepovedlo, tak ta paradoxně byla úplně nejúspěšnější. Takže já jsem s tím vlast... ve finále jsem s tím spokojený, prostě jsme se umístili do šestého místa, kdyby se hrál klasický normální systém, a ne ten, ten systém, pojďme všichni do playoff, tak bychom začínali čtvrtfinále rovnou. Takhle hold musíme do předkola, ale myslím si, že si uděláme, že si uděláme by chuť. Věřím tomu, že postoupíme, myslím si, že bychom měli postoupit, protože prostě jsme zahráli relativně dobře tu základní část. A, takže u mě panuje spíš ta spokojenost, jako nechci se úplně upínat na to, že jsme mohli být vejš, protože na kdyby se nehraje a za mě teda spokojenost s šestým místem nebo s umístěním do top 6. Je to tak, já s váma souhlasím. Před sezónou bychom byli rozhodně spokojení s tou šestkou. jasný ten závěr, měli jsme tu čtyřku na dosah skoro ve svých rukou. Přišly tam nějaký zbytečný prohry, ale tak ty tak nějak přicházely v průběhu celé sezóny. A já trošičku na to navážu, co říkal Jirka, nebo ne, Vojta to říkal. Měli jsme teda s Varama bilanci dvě výhry, v základní hrací době jedna prohra na nájezdy, jedna prohra. V základní hrací době po výsledkách 2, 3 na nájezdy, 2, 4, 3, 0 a 3, 0, celkový skóre 10, 6. A my se teď jdeme vrhnout na ty různé aspekty uh, té hry. Takže začneme útokem a Jirko, zkus nám říct něco o útoku a Pojďme porovnat motor proti varům. Tak já si myslím, že útok by měla být naše největší síla v této sérii, protože máme podle mě tři silné útoky, které jsou všechny schopní skórovat. Ustálo se nám to víceméně, věřím tomu, že včera sice, nebo včera v Pardubicích hrál sice ve druhém útoku Simon místo Berryho, ale já si teda osobně myslím, že to bylo kvůli nějakým zdravotním problémům nebo něčemu takovému a že ten druhý útok nastoupí v tom složení, v jakém se ustál s Hrysem, s Berem a s Přikrylem. Co k tomu našemu útoku říct, tam se víceméně na během té sezóny se tam prostě ustála ta první pětka nejvíc bodujících hráčů, kdy Guly jako nejproduktivnější hráč opět, nebo on asi neopět, on myslím si, že předtím byl vždycky Lukáš Pech, ale byl zase prostě ten, ten top hráč, co táhnul ten tým celou sezónu. Pak samozřejmě první center, druhý center, si myslím, velká kvalita, Kondel hned od začátku, co jsem přišel, tak ukazoval své kvality. Je to, není to sice úplně jako střelec, ale má, myslím si, nejvíc asistencí v našem týmu. A ta jeho hra, myslím si, do play bude hodně cená. To samý Brand Harris, který si zvyknul postupem času na tu soutěž a od toho prosince pak tam měl teda nějaký ten výpadek v tom lednu, kdy moc nehrál kvůli zranění, ale hned jak se vrátil v celý ten únor, tak si myslím, že ukazoval, že prostě ten lídr, jako který jsem přišel a samozřejmě on za Ordoš, který tu zažívá zatím životní sezónu a uvidíme, ta třetí lajna se mně třeba hrozně líbí s Kubíkem, s Pechem a s Valským, kdy věřím o téhle line drobet, čekám, že bude taková jako žolíková, že budou schopni rozhodnout nějaký ty zápasy, a co se týče právě soupeře a proč si myslím, že bychom měli na tom být líp než soupeř, tak u nich není jakoby moc, ty, ty hráči nemají tolik bodů. Tam má nejvíc bodů David Grieger, který udělal 33 bodů za 16 gólů a 18 asistencí. Pak jsou tam Tomáš Rachunek, Jiří Černok, takže taková jako asi klasika toho, jej, toho jejich týmu. Tyhle, jakoby tyhle ty hráči tam každoročně dělají nejvíc těch bodů. A Osobně si ale myslím, že prostě oni mají tak jako jednu lajnu třeba a ne, mm, jako je fakt, že tam nevidíš úplně podle mě takový hvězdy, jako máme třeba my, jo, jako já vím, že třeba Jiří Černok nebo Ondřej Beránek sice jezdili na, rep jezdili na reprezentaci a na mistrovství světa, ale mám celkově jako i pocit z útoku VARu, že tam není jako nějaký takový to velký jako jméno, možná jenom ten David Griger, ale furt si jako osobně myslím, že je to spíš jakoby útok, taková třetí, čtvrtá lajna většina těch hráčů, jo, něco, ale jakože tam nemají vyloženě první lajnu, na rozdíl třeba od nás, když si myslím, že tady je to docela jasný. Pak teda zmínil bych u nich dvě jména, to jsou právě ten David Grieger, který byl teda nejproduktivnější a myslím si, že on, on, byl taky zraněný, takže by měl možná i víc těch bodů, odehrát 44 zápasů, ale na to by na si určitě musel dát pozor, pak samozřejmě určitě na Černocha, který je jako pravák, myslím, že tam chodí na přesilovky a mám i pocit, že nám dal nějaký gol, ale dal bych si pozor na Fina Kangasniemiho, který sice neměl nic moc, tu základní část, asi od něj čekali víc, ale loni ve Finsku tu základní část taky neměl tak dobrou a pak vlít právě až v playoff, takže mu může sedět víc ten playoff systém, je hodně šikovnej, takže, to jsou jakoby, takže tyhle tři hráči, na ty bych si asi z toho jejich útoku dával nejvíc pozor ale celkově si prostě myslím, že my ten útok máme silnější a, cel... a směrem k tému si myslím, že ten útok je naše největší zbraň, zatímco u nich tam prostě fakt jako nevidím v tom útoku vyloženě něco, kdybych si řekl, aha, tyhle ty to prostě můžou lámat na jejich stranu, já vidím, jejich silu vidím někde jinde, ale k tomu se ještě dostanem. Já bych ti, Jirko, doplnil v těch individualitách. Ordy byl náš nejlepší střelec, 22 gólů, což stačilo na 8. místo v Lize, dělený 8. místo. A hlavně v té poslední čtvrtině vylít úplně neskutečně. A celkově máme 8 dvouciferných střelců, který dali teda aspoň 10 gólů. A jenom pro porovnání Vary, jich mají 5, Uh, a co se týká ještě asistencí, které jsme nezmínili, tak uh, jednoznačně nejvíc mají Kondel s Gulim. Uh, Kondelík má 26, Gulaš 24 a potom uh, je tam Štenc z 18, Harris Kubík z 15. Uh, Zavary potom úplně nejvíc asistencí mají Grigger, Černoch a uh, ten fin uh, Kangasniemi. Uh, všichni mají po 17 asistencích no a co se, týká, co se týká nějakých týmových statistik tak když porovnáme v střelen góly, tak Motorych dal 147, Vary 128 Motoru to stačí v rámci celé ligy na sedmý místo to znamená průměr, Vary varum potom na jedenáctý místo což je tak nějak to, to umístění, vlastně, co oni měli Z, do, ze vzájemných zápasů je to skóre 10-6 zajímavá je ale úspěšnost Střelby, kterou máme hodně vyrovnanou s varama, protože naši hráči proměnili 9,6 a vary 9 svých pokusů. Jsme tam na 7. a 8. místě v rámci ligy, takže jsme tak nějak průměr, ale vary využívají v podstatě stejný stej, počet svých šancí jako, jako my ale v čem trošičku ztrácíme oproti varům v útoku, tak to je, když se podíváme, no, porovnáme všechny střelecké pokusy, které šly na bránu, které byly zblokované a které buď šly do tyče, nebo úplně mimo bránu, tak motor sice vystřelí 57 krát nebo respektive má 57 střeleckých pokusů, za zápas ale jenom 51% dojde na bránu z toho, z těch 51% těch 9,6 skončí gólem, ale skoro 30%, to znamená v podstatě každou třetí střelu nám soupeři zblokují, což je vidět, no potvrzuje to i tu trošičku tu vizuální stránku, protože při těch zápasech prostě často vidíme, že nám ty soupeři ty střely zblokují. Uh, takže to je něco, co, uh, co trošičku ztrácíme oproti těm varům. Uh, jenom pro zajímavost pro porovnání, tak varům zblokují soubře každou čtvrtou střelu. Uh, takže tam malička to ztrácíme, ale jinak nad těma varama střelecky převažujeme i v počtu nějakých, nějakých střelů, no, v absolutním počtu střel vystřelili jsme víc než stokrát víc proti varům, takže v té střelbě převažujeme, ale není to až taková dominance, jako když se pak podíváme na, ty, na to absolutní číslo těch střelených gólů. Ještě k těm našim individualitám, ty si říkal vlastně Ordy, že je nejlepší střelec, ale myslím si, že co není tolik vidět, tak Filip Přikryl a Martin Beránek udělali letos prakticky životní sezóny a vlastně myslím že se rozehrali taky teď hodně jako ke konci té základní části, což je určitě dobrý znamení pro nás. A říkám, já osobně třeba ho hodně očekávám opravdu o té třetí liny, kde je ten Adam Kubík, Lukáš Pech a Kuba Valský, kde Kuba Valsky jako dává zase góly, dávali i loni, že jo. Oni byl teda druhý nejlepší střelec, letos to tak já bych řekl, naštěstí není, protože to prostě on má podobně gólu, jako měl v loňský sezóně letos, ale to ztrátu tolik ani neodehrál, takže hraje taky dobrou sezónu. A myslím si, že tahle ta třetí lajna může být hodně podobná té z předloňské sezóny, kdy tam, myslím si, hrál Novotňák s Vožuchem a s Valdou taky. Tak si myslím, že ta nesta může být takový hodně podobná, že jako nakonec to může být taková ta lajna, která fakt bude ty zápasy rozhodovat i s menším ice -timem A to je třeba, co úplně uvaru, jako úplně nevidím, že by měli jako dvě hodně produktivní lani a nějakou třetí, jako, která by mohla překvapit, jo? což my podle mě máme. A my i v té třetí, i v té třetí laně si jako dovolím tvrdit, že ta třetí lajna naše by u nich možná hrála i první. Jo, jako, nebo druhou, no druhou spíš než první. Jo, možná, možná je to jako troufalý tvrzení, ale fakt si jako myslím, že v tom útoku ta naše kvalita je jako asi podle mě nejvíc viditelná že máme jako nejvíc nad těma varama. Já bych tam vyzvednul ten X-faktor přesně jako souhlasím s tou třetí lajnou a v něm vidím ten potenciál v Lukáši Pechovi, který si myslím, že teď ke konci základní části se zase začal rozehrávat těm výkonům, na který jsme v něj byli zvyklí. A myslím si, že právě on by mohl udělat ten rozdíl v těch zbylých útocích toho u nás a pomoct nám s tou produktivitou i s tou přesilovkou, kterou taky pozvednul. A hlavně doufejme, že pomůže Adamu Kubíkovi, který se od, té první repres, od, toho prvního represrazu trošičku vytratil. Body sice tak nějak měl, ale herně to teda určitě ono nebylo, co jsme si od něj představovali, ale myslím si, že jak přesně Jirko říkáš, tak to spojení s Lukášem Pechem a Kubou by mohlo fungovat a mohl by to být ten rozhodující faktor. Dobře, takže o, se asi shodneme, že v téhle kategorii má jasně navrh motor, o, takže 1-0 pro motor a my se jdeme vrhnout na obranu. Vojto, jak to vidíš v obraně? Tak v obraně, já jsem tady před sezónou tak lamentoval nad tím, jakou asi pozici bude mít Honza Štencel. Myslel jsem si, že bude nižší, než tady bývala ty roky předtím. Nakonec opak je pravdou a byl to náš jednoznačně nejvytěžovanější obránce v týmu. Chodil na první přesilovku v první obraně po prakticky celou sezonu. Zakončil jí s 21 body za 3 góly a 18 asistencí, což myslím si, že by jich mohlo být víc. Měl tam pár výkivů v průběhu té sezóny, hlavně teď v té čtvrtí čtvrtině tam prostě pár zápasů úplně nevyšlo. Ale myslím si, že teď zase těch posledních už to byl zase ten starý, Hon, starý dobrý Honza Štencel a bude to na něm dost stát. Což to mě přivádí k tomu, že my jsme si za celý rok pořádně nesehráli jediný obraný pár. Dost to rotovalo a nejsem ani schopný říct, jak bych ty obranu poskládal, jako jak se mi líbila nejvíc za ty roky nebo za, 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 tu sezonu, protože i Čenda Pícha střídá lepší zápasy s horšíma, tak konec zakončil sezonu s 16 body, což není vůbec špatný, ale herně to taky není ten back, který tady byl předtím, než odešel do Malý Boleslavy. Pak samozřejmě Mickey Hovorka, obrovský pokrok, který udělal za tuhle sezonu, to asi ví každý. Zakončili taky s 16 bodama za 5 gólů a 11 asistencí. Já osobně bych ho asi zkusil i do přesilovky, ale teď tam tu důvěru nedostával, tak uvidíme. A pak za mě náš po celou sezonu nejkonstantnější a nejklíčovější obránce Milan Doudera, který byl druhý nejvytěžovanější back a já bych to na něm stavil, co to jde, protože ty jeho zkušenosti z mistrovského třince jsou prostě obrovský. A tento sezon dokončil s 15 body, taky se možná čekalo ještě víc, ale no celkově ty naši beci jsou dost vyrovnaný v těch bodech že když většina týmu má jednoho nebo dva odstřelní beky, my tu produktivitu máme celkem vyrovnanou, protože i Ondra Kachyňa, který je pro mě asi největší překvapení téhle sezony, že se dokázal etablovat toho top 6 beka a je schopný na velmi dobrý úrovni hrát ten extraligový zápas, tak ten nakonec pozbíral taky 11 bodů a myslím si, že teď ke konci základní části v podpoře útoku dost začaly vyčnívat, že se snad odkoukali od Mikyho a Hovorky a dost to podporovala a přinesl mu to pár bodů teď ke konci. Takže to za naší obranu a ta Karlovarská, já si taky nemyslím, že ji mají lepší než my. Tam samozřejmě oni měnili trenéra a nevím ani, jakým stylem hry jako se chtějí tak prezentovat, protože dřív to, že obývali klasický protiútoky, teď hrajou tak nějak zvláštnějc, ale ta obrana Karlových varů jako není neprostupná a myslím si, že je to jejich i velká slabina. Protože nej, nejvytěžovanější bek byl Michal Klutnar, druhý Matěj Stříteský a třetí Tomáš Bartes, což si k, k jako, nemyslím, si, že to jsou takový beci, jako máme my. A myslím si, že i v té obraně bychom je měli být schopni přehrát. Já ještě na tebe, to navážu s tím, že ta obrana Varů není tak neprostupná, ono je to vidět i na střelách proti tomu týmu. Zatímco my máme plně jako jednu z nejmín prostupných obran, čtvrtou nej, nejneprostupnější, protože na naše brankáře šlo jenom 14,7 střel za celou sezonu, tak Vary jsou druhý nejhorší v lize, protože na jejich brankáře šlo 16,78 střel, což vypovídá je o tom, o celkové kvalitě toho týmu v poli, protože ukazuje to, že držíme puk více než soupeři. Zatímco vary se spíš brání. V počtu ingasovaných gólů je to vyrovnan, tam Vary mají o 3 míň, ale to teda ten rozdíl udělalo hlavně to poslední utkání, kdy jsme dostali sedmičku v Pardubicích, ale je to prostě hodně vyrovnan na ingasované góly. To, že víc držíme puk, ukazuje i to, že nejsme úplně nejlepší ve zblokovaných střelách, protože těch 12-13 našich zblokovaných střel na zápas stačí jenom na 10. místo v Lize, což je zajímavé, že zase Vary naopak těch zblokovaných střel mají skoro nejvíc v Lize, zblokují v 15 střel na utkání, takže uh, míň prostupná obrana je ta naše a jak uh, to říkáš, tak uh, my tam máme ty jména a na papíře prostě tu obranu máme jasně silnější a myslím si, že v těch posledních dvou zájemných zápasech, kdy jsme vyhráli 3-0 dvakrát za sebou, tak se to jednoznačně ukázalo. No já bych začal ještě u té naší obrany, kdy já furt mám drobet jako blbej pocit, protože ty sice říkáš, že to moc prostupný není, ta naše obrana, Tome, ale já mě prostě jako přijde, když na to koukáš, jenom když na to koukáš, nebo než se pak na ty čísla, že tam je strašně moc propadnutí, strašně moc jako oken, kdy tam ty golmani pak zůstanou kolikrát sami, včera, nebo včera, my tam dáčeme v pondě, já furt říkám včera, ale v těch pardubicích zase jako podle mě ty dva góly první, byli jako v obráncích, ne o Golmanovi, teoreticky ten třetí, který možná můžeš jako vyčítat Strmeňovi, že mu to vypadlo, ale prostě jako a nechápu, jak tam může ten hráč jako si v klidu projet, ještě Brankoviště a úplně v klidu to dorazit, jo, a nikdo tam jako s tím nic neudělá. To, to jako mě drobět jako děsí, protože všichni víme, nebo říká se, že ten, to playoff je víc o obraně než o útoku, ale Jo, to je další věc, že já prostě furt, jako už jsem to říkal v preview, že pokud budou gulaši se štichem v základu, tak prostě potřebuje ještě jednoho beka a oni jsou v základu a ono prostě žádný back nepřišel a za mě, jako Honza cel dobrý, je to nejproduktivnější náš back, ale já jsem to říkal v minulé epizodě a stojím si prostě zatím a včera, když jsem ho viděl zase, co tam, jak tam propad na, jako na prostředku hřiště, protože se tam snažil jako místo, aby ten puk radši napálil, nebylo by to zakázané uvolnění nic, aby ho napál do toho, tak se snažil něco tam konstruktivně vymýšlet, propad opět a na přesilovkách se mu to stává hodně často, že prostě je poslední hráč a ten puk mu tam přeskočí něco, propadne a fakt se jako netěším, až tohle se mu stane v playoff, jakože se mu to stane, protože se mu to děje celou sezónu. Takže já jako za sebe říkám, že my podle mě jako nemáme úplně prvního beka furt. A to to složení těch line nebo těch párů, jak říkal Vojta, že se to pořádně nesehrál, tak mi to vlastně většinu sezóny odhrály na sedm beku, že tam jeden back rotoval. Až teď poslední dobou tam byl sedmý bek štich, který nehrál, má tam vyškrtané ty zápasy, ale třeba za mě by bylo ideální složení těch dvojic, Štensl v Ráblí, Doudera, kachinja Pícha, Hovorka, protože Čenda Pícha hrál podle mě nejlíp právě s Mikulášem Hovorkou. Sice jsou to dva hodně jako ofenzivní beci, ale přišlo mi, že jim to sedělo jako úplně nejvíc a Gulašiho bych dal jako sedmýho, nechal bych ho rád určitě v oslabení, možná ho občas zapojil do té rotace, třeba k Vráblíkovi nebo ke Štenslovi nebo k Douderovi, ale určitě bych jako hodně spolíhal na toho Milana Douderu, stejně jako to říkal Vojta, protože je to jako velmi zkušený back, spolehlivý back, myslím si, že nedělá ani moc těch chyb a když se kouknu, tak on je v plus minus našeho týmu, má plus 8, což je druhý nejvíc. Jo takže jako je i spolehlivý, směrem dozadu. A co se týče té tý obrany toho, těch varů, tak s vámi víceméně souhlasím, že na ty jména tam asi jako nikdo úplně není. Je tam vlastně ten Michal Plutnar, ten nejproduktivnější 16 bodů, což u nás Jan ten má 21, Hovorka spícho má 16, po 16 a 15 má Milan Doudera a oni mají potom vlastně ještě Tomáše Bartejse a není to jako úplně asi asi to není úplně jako hvězdná obraná sestava, nebo taky když se to jako koukneš, tak si tam z toho úplně neseneš na zadek, jako z nikoho víceméně. Jo, jsem zvědavý na toho McFadena, ten mi umí oni nepříjemný, ale celkově, když to vidíš, oni nemají ani ty golma, teda ty gomany. Ty obránce nemají moc dobrý ani v tom plus minus, protože tam jsou v plusu jenom Havlín a Dlapa, Havlín má plus 6, Dlapa má plus 3, tři, tři beci tam mají nulu a pak jsou všichni v minusu, jo, takže a ty beci, které mají nulu, tak jsou nějaký, nějaký kluci, který to, to nemají ani moc odehráno. Jo? Oni mají ráno jeden zápas. Takže v tom plus minus taky jako to není to. Takže i ta obrana je, jako by měla být slabší, ale to až jako pokud se nám povede postoupit dál, tak si myslím, že ta naše obrana by mohla být potom. Ale tady potom jako problém ale tady v té sérii by to podle mě ještě vůbec problém být, nebo ne vůbec, ale neměl by to podle mě být takový problém, ta obrana naše oproti té jejich, protože jak už jsem říkal, ani ten útok jejich nevidím zas tak silný. Ale budeme stejně muset si dát takový pozor, rozhodně to jako nebude, ta série už nebude jednoduchá, jo? ale budeme si stejně muset jako by dávat pozor a já jsem říkal, jak tam vidíš ty okna a to, jako fakt se nemůže stávat, aby hráč zůstal na ještě nějak úplně sám a pamatuju si právě ten zápas, který jsme tady vedli v budějících 2-0 a nakonec jsme prohráli na nájezdy, tak tam prostě přesně ty góly padly z toho, že tam byly neobsazený hráči v 5 na 5 a to se prostě jako nám nesmí stávat. A budu doufat, že prostě se nějak vyladí to složení těch line, nebo těch line, těch obranných párů a ty obránci si to budou schopni víc pokryt. Jo. Ale jako zase, měli bychom mít od těch obránců my asi větší podporu do toho útoku než oni, to si myslím. Já bych ještě zmínil jedno jméno a to je Michal Gulaši, protože si myslím, že právě teď nastává jeho čas a nejdůležitější období sezóny jako čistě defenzivního beka, který rozdává hity a blokuje střely, takže a i on, že jo, má zkušenosti jo, hodně z playoff, takže tam si myslím, že on pokud, pokud třetí útok je žolík vepředu, tak gulaš by mohl být takový ten skrytý žolík potom zádu, nejenom na vary, ale i na potom na případ další série. No já si právě myslím, že on možná bude, já jsem tu top 6 navrhl dobit jinak, ale on podle mě bude místo Romana Vráblíka, bude tam nějaká ta rotace, ale zase pak je prostě otázka, jestli ta rotace je jako ku prospěchu, protože vidíš, že prostě některým těm hráčům jako zase ten Michal Gulaši, některý ty hráči, co viděli podle analytických statistik, jako že drobet jakoby ten jejich výkon táhne dolů, že i Hovorka s ním prostě třeba hraje hůř, jo? i Čenda s ním hraje hůř. Ale samozřejmě máš pravdu, že on na těch oslabeních, mně se jako hodně líbí jeho práce na oslabeních a on je to prostě ten defenzivní back, takže jako na něm, a ani si asi nevybavím, že by udělal vyložen nějakou chybu, kdyby si řekl, teď tam prostě vyhořel a ten gol jde za ním, jo. Ale říkám, pak je tam jako něco, pak je to drobet horší, když je, získáš půk, máš to nějak rozehrát, tak u něj je to potom drobet horší. Ale určitě ta defenzivní činnost, takže prostě, ať tam chodí na defenzivní činnost, a jakmile se dostane k půku, tak je to okamžitě flákne na nějakého jiného hráče, protože, jako co si budeme, ale moc konstruktivní není. Ale máš určitě pravdu, že směrem dozadu může být jako naše dobrá výhoda a určitě prostě bude platný. Tak kdo má teda navrh v kategorii obrana, tak asi se možná vzpůsobí, že malička to motor ne tak silně jako v útoku, možná díky těm silnějším individualitám. Jo, já bych řekl, že motor, ale není to tak jako výrazný, jako si myslím, je jako ten útok. No. Nevím, já fakt jako úplně nevím, co si myslet o jejich obráncích směrem dozadu, jo, ale dopředu to určitě máme my lepší, ale já jsem var jako nesledoval, takže já tam jako nemůžu říct, jestli tam někdo, jestli to třeba spíš hrajou, že ty obránci mají být fakt obránci a jako body od nich nečekají, to nevím. Já pár zápasů viděl a musím říct, že ty beci nejsou dobrý, prostě jako myslím si, že spíš chtěli hodně podporovat ten útok, ale nemají na, ale do té obrany na ty beky nemají, takže tam si myslím, že bychom taky jednoznačně měli přehrát. další na paškál přichází brankoviště a tam to bude mnohem zajímavější já si to tady vykopnu Vary mají jednoznačnou jedničku je jeden z nejkonzistentnějších brankářů v lize pochytal přes 92% střel, dostal 2,5 gólu na zápas, jedno čistý konto, vychytal varun 20 výher a asi si to můžeme říct na rovinu, že on je hlavní důvod, proč se Vary vůbec dostali aspoň do předkola Uh, u nás uh, je to asi víc otazníků, no, asi nejvíc otazníků ze všech pozic. Tak kdo bude jednička, Strmeň nebo Hrachovina? V poslední době, no, v závěru sezóny dostával přednost Honza Strmeň. Uh, celkově za tu sezónu má i lepší čísla, protože pochytal skoro 91% střel inkasoval necelých 2,5 gólů na zápas a vychytal 10 výher k 8 prohrám. Dominik Hrachovina se přes 90% nedostal a myslím si, že to může hlavně právě ta poslední čtvrtina nebo třetina základní části. Má teda konkrétně 89,6% a 2,8 gólů na zápas, i když má 5-0 ale zase odchytal samozřejmě víc zápasu, ale má hodně výrazný nepoměr výhera a proher, no hodně negativní poměr výhera a pro her, protože vychytal jenom 15 výher a byl u 24 proher, tak komu byste dali přednost vy, Branko, No já bych dal určitě přednost, začal bych prostě s Honzou Strmaněm v bráně, protože jsem mu povedl další sez druhou sezonu po sobě prostě přechytat Dominika Hrachovinu, a jako, no možná minule, se, minule nebo před se tu do něj drobec pustil v oko a říkal, že schytá hate a já se do něj dneska pustím drobec taky, protože asi bychom si neměli nalhávat, že ani v té předloňské sezóně my jsme se dostali do čtyřky předloni, ale tu sérii výher prostě vychytal Honza Strmeň. Jo, tam bylo sedm asi a z toho šest vychytal Honza Strmeň. Nebylo to tak, že by tam trenéři dali, protože by byl lepší, ale protože se hráček zranil. A hráčku by se pak teda povedlo playoff, ale prostě to, co říkám, jsou fakta. On prostě poslední dvě sezóny byl horší. Byl horší jak v těch, těch základních statistikách, jako než on Byl horší v těch, těch základních statistikách, jako je procentuální úspěšnost a góly na zápas. Byl i horší v těch statistikách pokročilých, kde jsou chycený góly na očekávání. Takže a hlavně prostě On byl na, naposledy chytal proti Litvínovu, kdy ho začal teda chytat proti Litvínovu, kdy byl vyhnaný, když šel teda ven, pro mě až nepochopitelně až po pátém golu, tam měli tuž po třetím, nebo po čtvrtém a vůbec nevím, proč se u toho pátého golu čekalo, jestli to bude potvrzený, protože to prostě jako nebylo to dobrý, ale ani ty výkony předtím už jako nebyly dobrý, sice tam dostal od Boleslavy jeden gol, že jo, od Komety jeden gol, řekneš si, nebo no, dva góly, řekneš si jako jasně, Prostě dostal takhle, jako dostal v těch dvou zápasech tři góly a prohráli se, ale je to spíš jako, jde to spíš s autokem. Na druhou stranu prostě ve Vítkovicích dostal pět, pět kusů, z Litvínem dostal pět kusů a já nevím, no, já jako nechci být zlej, ale prostě on tady je jako jednička a od té doby, co prodloužil tu smlouvu po té bronzové sezóně, tak dvě sezóny a ani jednu prostě jednička nebyl, jasná. Jo, na rozdíl od Frodla, který prostě, ty si říkal o Frodlovi, že je jeden z nejkonzistentnějších golmanů ligy, já říkám, že je prostě jeden ze tří nejlepších golmanů ligy, a popravdu vůbec nechápu, proč nejel ani, ani na, jednu, na jeden raz, když tam měl třeba takový Šimon Zajíček, ale to je úplně jiná kapitola a jako co si budeme, prostě Dominik Frodle je jejich největší zbraň a to Brankoviště je celkově jejich největší zbraň, kde oni jsou prostě v odřínu nad náma, si dovolím tvrdit. Ač mám Honzu Strmeně rád, tak jako jsem sám, jako já bych ho tam dal, ale na ten první zápas určitě, nebo začal bych s ním, ale jsem jako hodně zvědavý, jak se s tím on popere, protože vlastně nikdy nebyl ani v první lize, si myslím, v play-off určené jako jednička. Pod Vencou prospalem se střídali, s Petrem Kváčou, ale Petr Kváča byl jednička, on vlastně chytal ty druhý zápasy v tom back to back. A tam teda chytal dobře to playoff. Co si pamatuju, tak vychytali nějaký nuly a byl jako hodně spolehlivý. Takže já věřím, že je schopný minimálně v této sérii, kdy si myslím, že není taková síla na straně těch varů, tak si myslím, že je fakt schopný tady mít úspěšnost, když život jsou tu sérii, nebo úspěšnost ne, ale obdržený góly držet prostě pod dva, třeba na jedná půl, tomu věřím. A začal bych prostě s Honzou protože si to podle mě za ty zápasy, kdy ve Varech vychytal nulu, pak vychytal třinec s Kladnem, taky chytal dobře. Jo, pak ho teda vyhnali pár z brány, kdy tam říkám, můžeme u toho třetího golu si říct, jakože to šlo asi za ním. Ale já bych prostě tam dal jeho, protože za mě prostě si to, o, za, o to řek má aktuálně a určitě lepší formu. I za celou tu sezónu prostě přechytal Dominika Harachovinu, má víc výher jasně má prostě, o, má prostě zápasu, ale odchytal 18 zápasů, což je docela dost už a má 10 vír, takže já bych začal určitě s ním. A věřím, že jako doufám, že když se s ním začne, že tam už zůstane, protože kdyby se tam měl vracet hráček, tak by to znamenalo, že by byl nějaký průser, ale já bych začal s, s Honzou Strmeněm určitě. Já s tebou naprosto souhlasím, Mírko, ale myslím si, že začne chytat Dominik Rachovina že trenéři mu prostě budou věřit, i když, jak tady přesně říkáš, ty statistiky a i ten, ten tvůj dojem, tak mám stejný. A já osobně bych taky začal tom zůstromením, ale myslím si, že začne Dominik Rachovina. A když se vrátíme k Varům a Dominiku Frodlovi, tak i, i, myslím si, že ta série, když tady chytal s Pardubicema a předloni, tak by se na něj mohl vzpomenout David Štych a opět mu provést nějaký, nějakou záludnost před jeho rituálu a trošku ho rozhodit. A myslím si, že i Dominik Frodo bude vzpomínat na ten gol od Lukáše Pecha, že se mu ještě určitě vybaví, jak mu ho hodil o záda, ale to je taky jediný, protože jinak je to naprosto skvělý golman, který má potenciál jim tu sérii ukradnout, ale já věřím, že náš útok a náš celkově ten tým je prostě natolik kvalitní, že ho, i jeho dokáže porazit. No ale další věc je ta, že přece jenom chytal, v paru chytal za lepší obranou jo? a tady i já jsem ho třeba pozoroval, já jsem koukal na ten zápas pod otevřeným nebem v Klingentálu proti Plzni, kdy už tam řval na střídačce po těch hráči, když ho střídali, jak hráli, jak jsme hráli tam, vyhráli jsme tam 3-0, tak potom tom druhém gólu tam taky koukal hodně vyčítavě a je fakt, že ty góly, co jsme mu dali v, tý, v, to, v těch varech, tak to nebyly góly jeho, ale ty obrany, kdy samozřejmě 5 na 3 jsme dali gola, ale pak prostě, že jo, hráč nebo Kondel si tam prostě projel od Manty nebo úplně od rohu až před bránu a předložil to, předložil to Ordimu. Takže on samozřejmě jako, kdyby měli, kdyby ta, když se ta jejich obrana jako hodně stáhne a bude hrát nějaký box, a nepustí nás moc do nějakých střel z, ze slotu nebo do nějakých přihrávek přes osu, kdy ty golmani víceméně tam jenom slidnou a nastaví tam a doufají, že je to trefí, tak on je schopný to vyhrát, ale já si furt myslím, že tady jako drobet převáží, nad tou jeho kvalitou převáží drobet ta nekvalita, a doufám v to teda, <laughs> převáží ta nekvalita jejich obrany, a, ale samozřejmě Dominik Frodl je prostě fakt top golman, no a on ve Varech je jenom kvůli tomu, že prostě je mu 27 nebo kolik, je jako v nejlepším věku a nechtěl prostě dělat dvojku v Pardubicích, tak šel do Varu, ale jinak je to jako, je to podle mě golman s potenciálem, jestli jsou jako týmy, které chtějí něco získat, jestli chtějí jako udělat titul, a budou muset řešit golmany, tak Dominik Frodl bude vždycky první na tom jejich listu z té extra ligy, kterou budou chtít získat. Já bych tady ještě okomentoval trochu hráška. On dokáže být buď naprosto top neprůstřelný golman, který dokáže ukradnout zápas absolutně sám o sobě, a potom dokáže být golman, který dostává tak lacin góly, že by se za to stěl možná i nějaký dorostenec. Takže myslím si, že u něj největší problém ne kvalita, ale ta konzistentnost, kterou má třeba Frodo, jak jsme se o tom zmiňovali, takže u hráčka prostě nikdy nevíš, jestli ten tým dokáže podržet a táhnout na svých bedrech, a nebo jestli se mu prostě ten zápas nevydaří a potom zase, zase samozřejmě dostane nějaký ty góly, který třeba mohl chytnout. No, takže tam si myslím, že u něj je tohle to největší problém a koho bych upřednostnil do brány? Já nevím, no, jako... Já bych možná, já bych možná nejdřív na něj, na hrachovinu. A vždycky máme v záloze Honzo Strmě, u kterého víme, že ten tým dokáže podržet, a když ho mezi ty tři tyče dáme, tak prostě je schopnej udělat ten rozdíl, je schopný být ten rozdílový hráč a je schopný nás držet. Takže asi bych dal na začátek šanci hráškovi. Jinak Vojta říkal, že by dal strmeně, ale že si myslí, že začne chytat hrachovina a já si teda myslím, že začne chytat strmeň i kvůli tomu, že ty zápasy prostě dostal. Jo? Dostal ty zápasy a včera, já jsem ten zápas teda nedokoukal, kdy strmeň střídal, ale pak jsem viděl nějaký záběry a hrachovina zase jako prostě pustil gol jako mezi nohy a to, je jako taky gól dostává strašně moc a to jsou prostě góly, který ten golman má chytat. Jo, i proti tomu Litvinovu tam prostě druhý gól, mu to tam, jako já vím, jo, že tam už je někdo být naštvaný, že Pícha ho pustil, a, že Pícha tam vlastně neudělal nic spadně, on toho hráče vytlačil na brankou čáru a tam už to má mít ten golman pohlídaný. Sice je menší, ale tak kvůli to jako musí uspůsobit přece z toho chytání, aby měl celou tu, celou tu zavřenou, jo. Takže já si i myslím, že tím, že právě teď vlastně od poslední čtyři zápasy začal Honza Strmeň a myslím si, že ani včera věřil bych tomu, že začne Hrachovina, kdyby s těma Pardubicema potom gole na 4-0 si myslím, že šel ven, tak kdyby jako třeba dostal jenom jeden gol nebo žádný. A uchytal to tam, tak, věři, tak bych i věřil tomu, že tam jako dají hrachovinu, ale takhle si myslím, že tam dají prostě strmeně, že jako řeknou, že zápas ti nepovede, tak si to takhle za hlavu a prostě začneš a pak uvidíme. Ale já bych určitě začal s ním, protože prostě jako jasně hráček může nějaký zápasy ukrát, ale to z těch zápasů bylo prostě méně, než těch, kde jako vyloženě si myslím, že úplně nepodržel, jo. Ono to zase na druhou stranu je to těžký, tam bylo plno zápasu, kdy mi dali málo gólu, že jo, ale pak když on prostě dostane jako gól, kdy, nebo když tam vidíš, že jejich golman vychytá, střely z, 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 z těch, ze slotu a jemu tam prostě padne něco od modlý čáry, co ani není jako rychlý, tak jako nemůžu se asi pomoct, že to prostě by měl ten nadstandardní golman chytit. Dostáváme se k speciálním týmům, začneme přesilovkama a tady jsem zvědavý, jak to budeme komentovat, protože my jsme to většinu sezóny a většinu epizod docela kritizovali a nakonec v té poslední čtvrtině ty přesilovky vyletěly takovým způsobem nahoru, že jsme skončili s úspěšností skoro 21%, šestý nejlepší výsledek v Lize. Tady je mimochodem zajímavost, že z těch vzájemných zápasů s Barama tak máme úspěšnost 20%, zatímco Vary nám nedali ani gól, ale o tom se budeme bavit, až budeme probírat oslabení. Co je ale zajímavé, tak jsme měli třetí nejnižší počet přesilovek, jenom 164, ale úspěšnost střelby jsme zase měli třetí nejlepší, 15,5%. Tak jak byste vy viděli naše přesilovky a vůbec důvod, proč to najednou šlo tak nahoru, ty čísla? mě teda i taky zaujal ten počet přesilovek, což jsem se už všimnul předtím, kdy bych, že jsme, byli, jsme jich měli nejméně, teď se to teda zvedlo aspoň na třetí nejmenší počet, A mně to přijde jako, já si nechci určitě stěžovat na rozhodčí, ale na ten styl, kterým my hrajeme, mi přijde, že těch přesilovek hrajeme málo teda, což to je na jinou debatu, jaký fauly se pískají a nepískají, ale prostě doufám, že v playoff Těch přesledovák dostaneme trochu víc, protože si myslím, že teď ke konci základní části jsme ty přesledovky vylepšili. Dost tomu pomohl podle mě Lukáš Pech, který tam přidal zase tu svoji kreativitu. Kdyby, jako, furt se tam opakuje to z těch dřívějších sezon, že občas úplně zbytečně hledá prostě přihrávkou skrz celý pásmu Milana Gulaše na druhou stranu, která v životě nemůže projít. Ale myslím si, že tam kluci mají svišených pár signálů, kdy tam třeba Honza Ordoš, v, tím zápase, v zápase s Třincem, tuším, dával ten gol po předáce Lukáše Pecha, kdy to tam trefil z té první, tak to je krásná cvičená akce, kterých jsme tady dřív moc nevídali, aby jsme tam měli my nějaký signály a v tom si myslím, že dost pomohy Jáchym Kondelí, který před tou bránou dost pomáhá. Jo, já myslím, máte pravdu, souhlasím s váma, s obouma ty přesilovky byly jako většinu sezony tragické, ale myslím si, že už v lednu to šlo docela nahoru, protože vždycky, když jsem vypisoval na epizodu, tak jsem tam jako vždycky připsal nějaký čísla. A jako tu poslední čtvrtinu se to podle mě rapidně zlepšilo. Právě, jak říká Vojta, ten příchod že Pecha byl podle mě i hodně znát. Jo, ta, máš ho tam prostě toho hráče, který to tam fakt rozdává. Ta první přesilovka je podle mě jasně daná. Jako trochu Trochu mi přijde ta druhá lajna, s Hrysem, Kubíkem, že to tam takový, že tam jako tomu drobe něco chybí, ale myslím si, že taky nějaký gol dokázali dát. Myslím si, že nějaký přesilovce 2, 2 plus 2, zrovna. Myslím proti těm Vítkovicím, no, nebo v tom Třinci, nebo proti tomu Třinci taky, ne, se mi zdá, že dávali. Hraje s nima Čenda, se mi zdá. Ne. Ale jako říkám, já třeba na ty přesilovce drobe jako úplně trnu, když má štencil puk, protože tam já nevím, kolikrát už mu to přeskočil na tým modrý, nebo mu to někdo vypích. Ale jinak je jako fakt docela dobrá. A hlavně už ta první přesilovka, dřív to fakt bylo hodně jako Milan Guláš, tady si stoupni a střílej. A on podle mě letos nedal teda moc golů v přesilovce. A ani se to na ně tolik nehraje. Spíš se to začalo hrát na toho honzor došek který stojí v tom prostředku, že jo. Kondel, kondel, na tom brankovišti, tak tam je to, tam je to prostě bezkonkonečný, to jen tak neotlačíš. A jako celkově mi přijde, že, se to, že, že jako, co tam je ten Lukáš Pech, tak si ta přesouvka první fakt sedla. A myslím si, že teď dávají gol v každém zápase. A oni, já jsem na to vlastně koukal před tou, před epizodou, tak on poslední čtyři zápasy má po každé asistenci Lukáš Pech. Jo? Takže to je fakt jako velký přínos ten jeho návr, a to, co jsme si o to asi slibovali. A je to možná důvod, proč ty přesouvky předtím neseděly, že se furt do té první line hledal někdo, kdo to tam fakt bude nahrávat, že jo. Chvíli tam hrál Simon, chvíli tam hrál Kubík, ale jako Simon prostě nevím, no, to je drobet jako zklamání možná. Tady, kdyby to byl oko, tak by nám k tomu něco řekl. A jo, ta naše přesilovka je podle mě jako dobrá, no, je, jako těch 21% je, je, dobrý číslo. Já si myslím, jako bývalo to vždycky tak, že když jsi byl přes 20, už si mohl říkat, že máš dobrou přesilovku, jo. Ono se to furt jako postupem, jak padá víc a víc golů, jak se to zvedá. A myslím si, že v NHL už teď ty nejlepší týmy mají okolo 30. To víš ty, má asi. Tom Kejve, takže jo. <laughs> takže, takže jako jo, mohlo by to být lepší, ale myslím si, že jako tak, jak to vypadalo celou tu sezonu bledě, tak jako směrem do toho playoff nemám úplně jako takový to trnutí, že v té přesilovce jako maximálně můžeme dostat gol, fakt se ty přesovky zvedly a může to být naše velká síla. No a co se týče soupeře, tak Vary mají vlastně využití 19%, což je teda řadí na nějaký 12. místo. A je to teda asi, no je to to, co jsme říkali s tím útokem, že prostě ta kvalita tam není taková. Evident. Jo, je, jako další věc je teda, co, co, jako musíme asi říct, že oni můžou být v z tom hodně ovlivnění, že jim chyběli dlouho Grieger, Černoch i Beránek, tak jako ty tři jejich největší asi hvězdy, jim jako docela dlouhou částí, nebo nějakou podstatnou částí sezóny chyběly, takže to na to taky může mít vliv, ale jako asi to tam prostě bude, já si budou mít spíš jako zase jednu lineu, jako jsme měli třeba dřív my jenom jednu lineu, co mohla na tu přesilovku, teď máme třeba zase dvě, Ježíš když jak říkám, mě ta druhá tolik neto, ne to ne, ale jako asi to nebude taková jejich síla. Na druhou stranu 19% je furt docela dost, že my po většinu sezóny jsme měli 15, takže jako budeme si na tom srávat pozor určitě taky. Oslabení jsou ale mnohem zajímavější protože jestli přesilovky šly nahoru, tak naše oslabení šly zase naopak docela dolů. Dokonce jsme se dostali pod hranici 80%, konkrétně máme 79,7% ubráněných, což stačí jenom na průměr, na to, že jsme se v první, no, ve většině sezóny drželi na, skoro na špici. Uh, tak, tak uh, ty oslabení nakonec klesly. Zajímavost tady je, že vary naopak mají druhý nejlepší oslabení za 82,4%, kdy tady asi hlavní roli hraje právě Frodo. Uh, ale co je velká zajímavost, tak vary nám za ty čtyři zápasy vzájem nedali ani jeden gol uh, ve svý přesilovce, takže máme 100% úspěšnost oslabení proti nim. My jsme, my jsme využili 20% proti ním, jak už jsem říkal. No a co se týká počtu oslabení, tak jsme méně vylučovaní než Vary. 177 krát desátý v lize. Zatímco Vary byly pátý nejvylučovanější, skoro 200 vyloučení, ale zase tam, kde jsme úplně nejlepší v lize spolu se Spartou, tak to je počet střelených gólů v oslabení, kdy jsme jich dali 10. Vary teda taky na tom nejsou bez špatně, protože jich dali 5, jsou pátý v lize. A právě jeden z těch 10 gólů v oslabení jsme dali proti Varům. Tam dominuje Honza Ordoš, který dal čtyři góly a má dvě asistence, takže šest z těch jeho bodů přišli v oslabení a tam máme, tam máme hodně velkou sílu právě ve vstřáných gólech při početní nevýhodě, což je spolu s tím s těma zájemnými zápasama, kdy jsme nedostali ani góla v oslabení. Pro mě jasný ukazatel toho, že v těch oslabeních máme trošičku navrh oproti varům. I když ty absolutní číslo mluví trochu jinak. Já teda nevím, teď se asi neshodím v číslech, protože já když jsem koukal na stránky na Hokej.cz, tak tam jsou vary pátým nejvíc trestaným týmem a my naopak třetím nejvíc trestaným týmem když jsem si vyjel čistě jako minuty, já vím, že jsou tam v tom no, osobní Ne, trestený. já jsem, se, já jsem se dělal tohle, to jsou jenom dvouminutový tresty, čistě jenom dvouminutový. no, ale tak pak tam máš dva plus dva a pět, ty jsou jako zvlášť, jo, takže, no prostě, nevím, my jsme taky jednu chvíli byli málo trestaný, pak to šlo nahoru. A na to si určitě musí dávat pozor, že jo, uh, naštěstí teď už se jako nedělá taky to práskání, protože jsou ty analytické komise, nebo je ta analytická komise, takže jako na to si určitě musím dát bacha, pár excesů tam od našich hráčů bylo. Jako bylo by nemilý, aby nám někdo v této krátké sérii, jenom na pět zápasů, aby někdo šel prostě na, dva, na stopku. To by nebylo moc dobrý. A co se těch oslabení, prostě jako nám se zlepšily přesilovky a zhoršili se nám oslabení. No. A ty jsi tu mluvil o těch, o těch gólech oslabení jako ono je to teda pěkný, že dáš 10 gólů v oslabení, ale to oslabení není jako primárně o to, jdu si tam dát gól, ale jako primárně je ten gól tam prostě nedostat. A to se nám jako poslední dobou nedařilo. Jo? Ono 10 gólů a nějaký, myslím si, klubový rekord nebo vyrovnání klubový rekordu je fajn, ale Sparta má taky 10 gólů vstřelených, no jo, ale má největší úspěšnost na těch oslabeních. Jo, a my jako, nevím, je to takový, jako je to, v je to super, že jsme schopni i v tom zahrozit, ale já bych byl asi radši, když jsme měli 0 gólů a no 86% úspěšnost teda. Protože prostě ty oslabení nejsou o to, aby si v nich rozhodnul zápas tím, že dáš góla, jo. A, takže bych se k tomu jako úplně neupínal, protože to vím, že tady říkal občas Volko, že bysme, nebo Pajky, že bychom měli hrát jako ve čtyřech. což prostě jako, nevím, já, já, těm gólům v oslabení tolik jako váhy nepřikládám. To Rozhodně si jako nemyslím, že by, jsme měli do toho playoff s tím, že no tak v osobení máme v pohodě, protože v tom dáváme góly. No. Jako abych spíš, spíš koukám na to, že jsme až sedmý a v nikdy bych řekl, že mají teda navrh oni. Prostě pokud to dokážou ubránit jo, a víme, jak jsme hráli my ty přesilovky, jo, říká, že proti ním 20% úspěšnost, nevím teda kolik těch přesilovek jsme hráli, ale vím, že v tom zápase u nich jsme dali podle mě dva góly z přesilovky a jedný v pět na tři. A jako je to, jsou to čtyři zápasy, jo, tam prostě i ty dva góly můžou to hodně zkreslit. Takže já si myslím, že ty jejich oslabení, že tady mají jako zase oni navrch, no, oproti nám. I když jsme jako proti všechno obránili, tak furt ten gol právě 2-0, tak když jsme tady vedli 2-0 vyrovnání na 2-2, nebo na, na 2-1 snížení, to už přesně nevím, ale tam se to si započítalo jako gol 5-5, ale bylo to vteřinu po tom, co hráč naskočil na let, co si vybavuju. Jo, takže za mě v těch oslabeních tady jako my pokulháváme, jo, v přeslovkách jsme před nima, ale tady jsme zase za nima. Je to tak nějak podle mě vyrovnaný, že my jsme lepší v os Tak o, o co jsme my lepší v přeslovkách, o to jsou oni lepší v oslabeních. Tak nám to asi musíš rozsehnout ty, Vojto. Tak komu přiřadíme lepší speciální týmy? Já bych hral o Myslím si, že my jsme tam teď dost točili, no, když jsme měli ty nejlepší oslabení, tak tam byla ta... Šestice útočníků nějak ustálená, pak se to trošku začalo kazit, to oslabení. trenéři to začali točit a taky se na těch oslabeních dost hráči měnili. Tam bych jenom určitě chtěl vypíchnout Martina Beránka, který je tam za mě absolutně klíčový a jeden z nejlep, nejdůležitějších hráčů naší sestavy. A každopádně si myslím, že vary s tím, jak mají založený ten tým na rychlosti a tom rychlým přistupování, takže to oslabení mají lepší oni. A ještě bych teda řekl, že. Doufám, že se vyvarujeme těch stupidních faulů, co děláme. V těch pár zase, pár nám v každém zápase, v těch předchozích třech dali dva góly v přesilovce. Včera první dva góly přesilovka, jejich teda. To je prostě, a jako tomuhle se prostě musí vyhnout nějaký fauly, nějaký oplácení, nebo nějaký faul ve středním pásmu, který nic neřeší, nebo i prostě v rohu, v útočném, jako na tohle si prostě musíme dát pozor. A jsou to prostě jako hrozné blbosti, co děláme ty fauly, kolikrát je to fakt úplně jako zbytečnost. A ještě k těm oslabení, tak se mi zdá, že jsme v těch posledních, jako v té poslední čtvrtině jsme podle mě v každém zápase dostali golf oslabení. Jo? A jestli, jestli ne, tak ve dvou jsme nedostali, ale jak na fakt, podle mě v každém dostali golf oslabení, což prostě jako není dobrý. Jo? Kor s tím, že chodíme hodně ven. Když budeme chodit, když dostaneme jeden, dva tresty na zápas, tak OK, což jako to se stane, ale jako pokud to přeju dobrý rozhodčí, mám to i playoff právě s těma pár na pátý zápas, kdy byly dohromady 4 trestní minuty udělené, Podle mě. Dva, dva nám a dva jim. Jo? Což by byl ideál, když to ty rozhodčí taky jako nechají hrát. Ale musíme se na to prostě dávat pozor, protože si myslím, jako hlavně další věc je ta, že pak není ta rotace, když hráš ty oslabení, že jo, tak není ta rotace těch hráčů, trpí i ta hra 5 na 5. Takže hlavní je se vyvarovat těm zbytečným faulům. Tak si to asi pojďme schvěnout a porovnat. Takže říkali jsme, útok jednoznačně na naší straně, obrana malička to víc na naší straně, brankoviště rozhodně na straně varů a speciální týmy přehlasovali jste mě, tak řekněme, trošičku na straně varů. Takže nám z toho asi vyplývá, že opravdu budeme, bude rozhodovat hra 5 na 5 a náš útok. To bude asi největší jasíček na vahách, který by měl tu sérii převážit na naší stranu. Jo, jako bude to, bude to těžká série, ona asi žádná, ne, ne asi, ona žádná série v tom předkole nebude podle mě jednoduchá, i když se může zdát, že Litvino v tom a přes tu Plzeň lehký, tak já si pamatuju loni odevzdaná Plzeň proti prostě Liberci, který v posledním kole přišel o čtvrtý flag a hráli to na pět zápasů a v tom pátém prohrávali 3 a doma, jo, takže oni všechny ty série budou těžký, jo, ta liga je fakt vyrovnaná, i když ty vary byly jedenáctý, tak stejně prostě ta síla tam je, to brankoviště je fakt jako hodně silný, to, to, si prostě nebudem nalávat. A je to prostě playoff, ty hráči se hecnou, jo. Oni taky chtějí hrát to čtvrtfinále, protože ho jako ještě nehráli od té doby, co se vrátili. A já ani nevím, kdy naposledy Vary byli teda ve čtvrtfinále, to už bude fakt asi hodně dlouho. Takže ten hlad tam určitě bude. A jo, další věc je ta, že jim může třeba já nevím, mně přijde, že to jsme si hodně sugerovali my fanoušci tady, že s ní máme špatnou bilanci, ale letos prostě víceméně dvakrát jsme je vynulovali, jednou jsme prohráli na nájezdy a jenom jeden zápas u nich se nám teda fakt nepovedl, kdy se nám nepovedla jenom jedna třetina ještě ke všemu. Jo. Takže jako, myslím si, že by bylo alibistický říkat, že postoupíme že každý, podle mě jsme jasný favorit my a musíme prostě postoupit, pokud nepostoupíme, bude to, bude to ostuda. Ale čekám prostě vyrovnanou sérii, kdy nebude padat moc gólů, vítězství o 1, o dva a jako vítěz dá vždycky maximálně 3 góly a nevěřím moc tomu, že prostě bude třeba výsledek nějaký 4-1 nebo maximálně gólem do prázdné brány. Ale fakt si myslím, že to bude takhle ty 3 góly, no, okolo těch tří gólů a že jako ten tým, který prohraje, že to fakt bude, jako vůbec jak se nedělal, kdyby tam byly výsledky 1-0, pravdě. A bude to hodně těžký, ale říkám, my bychom měli na konci být jako vítězové. Tak pojďme ještě na závěr si říct naše typy na to, jak ta série skončí na zápasy. Já tipuji 3-0 výhru. Já myslím, že vyhráme 3-1. Já taky tipnu 3-1. Tak se pojďme podívat na ostatní série. Litvínov vyzve Plzeň, jak už si Jirko zmiňoval, Liberec si zahraje Solomoucí, no a Kradec si to rozdá s Vítkovicema. Tak jak ty série vidíte, asi si to komentujeme jenom tak rychle, typneme si, jak by to mohlo skončit. Začneme tím Litvínovem z Plzní, Jirko, ty už to malečka to nakous, tak já tě to nechám uh, doklepnout. No, tak jako, a my asi, Litvínov je asi jasný favorit, jo, přece jenom ta Plzeň pustila, pustila Dominika Pavláta, myslím že s tím byli mnohem silnější, víc bych jim i věřil, že mu můžou třeba překvapit a zaskočit ten Litvínov, takhle si prostě myslím, že ta Plzeň má jako, má asi sílu v tom útoku taky určitě, jo. Ale v té v obraně úplně nevím. Mají to Petra Zámorského, což může být samozřejmě do těch předsedů nebo nemůže, ale do těch přesovek je to jako důležitý hráč. A já popravdě ani nevím úplně, co tam je za hráče v té Plzni. Je fakt, že tohle soupeře jsem si přál víc, ale ani ne tak jako kvůli tomu, že bych si myslel, že to přes ně bude nějaký jednoduchý, jak říkám, ne, nebude to jednoduchý přes nikoho, ale je to jako lepší na výjezdy. A myslím si, že Plzeň jako tu sérii. Ani moc nezdramatizuje. Litvinov má prostě jako hodně nadstandardní útok, což byl podle mě i důvod, proč ten Litvinov tak dlouho bohoval o tu čtyřku. Ta obrana a to brankoviště je za mě drobět otázník. Jo, asi začne Tomek, myslím si, že on je víc jednička, takže uvidíme. Myslím si ale, že tuto sérii by měli zvládnout. Navíc oni jsou hodně silní doma venku jim to tolik nejde, ale myslím si, že tu sérii Litvinov vyhraje taky 3-1, možná klidně 3-0, ale já se přikláním k tomu 3-1, že Plzeň přece jenom nějaký zápas vyhraje. Ale jak říkám, loni, loni, si myslím, že ten úspěch Plzně, nebo ten skoro úspěch Plzně, ale myslím si, že ho nakonec mohli brát jako úspěch, to, že to protáhli na pět zápasů, tak za to mohl hodně Dominik Pavlát. A letos to tam nemá, je úplně nevím, co si myslet o Samueli Hlavajovi nebo Milanu Kloučkovi, když půjdou asi samou hlavu začne jako jednička, protože tam odchytal víc zápasu, ale moc nevím, jako co si o tom myslet a prostě si myslím, že ta, ten Litvinov je silnější tak nějak komplexně a Plzeň má víceméně jenom ten útok, jako dozadu to je podle mě horší. Jo, Litvinov to sice doma nemá dozadu úplně nejlepší, ale jako určitě lepší než Plzeň, takže Litvinov 3-1. Já typuju Litvinov, že vyhraje 3-2. Já se překlonil na stranu Jirky, taky říkám čtyři zápasy a bude hotovo pro Litvínov. Další série Liberec Olomouc, tady bych když tak začal já. Liberec má nejproduktivnějšího hráče základní části, Tomáše Filipyho, který nás sice naštval na začátku sezóny, ale, ale, jako je to kvalitní hráč a jednoznačně jejich největší hvězda, která je bude táhnout. A tam si myslím, že Liberec má právě díky němu nejvíc navrh. Olomouc může být hodně nevyspytatelný a velice nepříjemný soupeř. Upřímně já bych ji teda do playoff nechtěl, minimálně do předkola. Uh, a tam si myslím, že největší síla asi je u nich v Bránkovištinahanej. Uh, podle mě Konrad je taky hrozně kvalitní golman a jedna z jejich největších ne, největší. Takže tam si myslím, že to bude mnohem dramatičtější než Litvínov plzeň a typuju. 3-2 pro Liberec. Nakonec to Liberec utáhne díky tomu, že pořád má kvalitnější tým, ale Olomouc bude kousat a všichni, všichni známe, jak Mora hraje, takže, takže 3-2 pro Liberec. Já si tady zkusím typnout překvapení a zkusím Olomouc, že vyhraje 3-2. No, Liberec má sice nejproduktivnějšího hráče, ale má i nejlepšího střelce, Kubu Rychlovského, 22 let, kometa sezóny prakticky a možná i největší překvapení spolu s Jirkou Ticháčkem Skladna, a já souhlasím s tebou, co říkáš. Liberec má hrozně velkou sílu v tom útoku i v obraně. V prvním zápase bude chybět teda Ronald Knot. Ale jako, já jsem teda taky no, byl rád ve chvíli, kdy jsme věděli, že budeme šestý nejhůř, protože bylo jasně, že se vyhneme Olomouci a Vítkovicím, což jako já bych nechtěl ani jeden tým do toho předkola. Jo? Podle mě jsou to dva jako týmy, jdou tam právě z té horší pozici, že na venku, ale podle mě má jako největší potenciál být oni to překvapení. Toho, toho předkola a myslím si, že jako jediný, na co by mohli doje, mohl dojet Liberec, tak to je brankoviště zase. Nebo ne zase, ale jako už jsem to říkal u jiných týmů, že tam to brankoviště. Tak Liberec, protože má že jo, mladíka Krále a Slováka Harenáka. Oba ty brankaři podle mě není ani 23 nebo nějak takhle. Prostě mladí kluci není tam nějaká tak ta větší, není tam ten jakoby, jako nějaký velký zkušenosti. A to může být jako jediný podle mě, na co by mohl Liberec dojet, ale Solo musí to bude mít prostě strašně nepříjemný, no, jako všichni ví, jak, tam, jak si to říkal, všichni ví, jak hraje Olomouc, jako nikdo je podle mě nechce do toho předkola, protože, nebo celkově do play off, jo, pro někoho to není příjemný, oni prostě budou rád tvrdit, že jo, tam všichni mají podle mě dva metry, ty v obránci tam není podle mě obránce, nebo ne dva metry, ale tam není podle mě obránce pod metr 90, a nepříjemný hokej. Okay. A jak říkám, já si myslím, že Olomouc bude jako hodně kousat, ale jak, stejně jako ty, Tome, si myslím, že to Liberec zvládne 3-2 tím pátým zápasem, ale budou to mít opět hodně těžký. No, no a poslední série, Kradec Vítkovice. Tady asi nemá cenu říkat, komu přejeme víc, ale za mě Vítkovice to nakonec uhrajou. Oni, tam, oni vlastně posledním zájem, no posledním zápase základní části vlastně hráli přímý souboj s kratcem o to, kdo bude začínat doma. Nakonec to prohráli na nájezdy, ale Vítkovice jsou za mě tým, který v první polovině sezóny hrál hluboko pod své možnosti, to už jsme tady probírali v těch předchozích epizodách, ale v té druhé polovině sezóny patřili k jedním z nejlepších týmů celé ligy a tu papírovou kvalitu prostě mají a teď se to konečně začalo projevovat. Oni udělali sérii výher ještě někdy okolo nějaký 8. 7. 8. epizody jsme tady říkali, že nevěříme tomu, že ty Vítkovice, i když už se začaly zvedat, že by hráli o to začínat doma v předkole a nakonec jim to uteklo opravdu v posledním zápasu. Takže za mě Vítkovice 3-1. No, to jsem říkal zase já, že jo, expert jako prase, že ten nemůžou dostat do osmičky a hráli o to do posledního zápasu. Právě jsem si říkal, já jsem ten zápas včera teda nesledoval jich, ale říkal jsem si, jak to dopadne, že to vlastně hodně napoví změnem k té sérii. Myslím si, že u Vítkovic bude jako enormní, enormní motivace to prostě, to prostě vyhrát po tom loňsku, že jo. Tam to, jako já se teda nedivím, že to nekous, já bych to taky, taky nekous. Jo, ještě všichni vím, jak to dopadlo ta, ta, ta kauza, se k tomu teda vracet, ale já si myslím, že jako popravdě tady, kdyby to nebyl Hradec, ale kdokoliv jiný, tak já bych prostě nevěděl, koho vůbec typnout, jo. Protože mně to přijde, že to je jako strašně vyrovnaná série, kde se jako nedá určit, jo. Ty týmy hrajou trochu jiným stylem oba dva. Zase si myslím, že tady má, mají Vítkovice podle mě větší sílu v tom rankovišti nic proti jako v Hradci si myslí, že je Pařík pomalu repre Golman, za mě to teda tak není, když nás vynuloval, ale jako já nevím, já si prostě my, zase, jo, tam je i ten věk drobet, bude hrát roli za mě a nemyslím si, že by, myslím si, že prostě Hradec může dojet na toho Golmana. I pokud tuhle sérii přejdou, tak si furt myslím, že dojedou na toho Golmana. Loni měli taky velký štěstí, že kromě toho, že si tam zobali, buvíco, tak měli prostě v bráně Machovského, který chytnul formu jako prase. A Machovský je sice ve Vítkovicích, ale chytat nebude, bude chytat Klimeš. Klimeš je všichni známe, ještě určitě z, z Pralesa a on kromě toho, že umí simulovat a vyhazovat bránky, tak fakt i docela dobře chytá. Takže myslím si, že to bude jako velká síla a jako teď se někde viděl, že oni z posledních osmi zápasů, asi jenom dva se rozhodli v základní hrací době mezi těma, těma týmama, jo, dvouma. Takže já teda taky věřím Vítkovicím, myslím si, že to bude ten na pět zápasů, že to bude 3-2 pro Vítkovice, ale podle mě to bude jako nejvyrovnanější série, nejvíc na krev. Je tam ten příběh, že jo, z Loňska, takže myslím si, že i fanoušci, hlavně Vítkovický, si jako něco připraví. A musím říct, že třeba ani u Hradce si nemyslím, že je nějaká jejich extrémní výhoda hrát doma. Teda. Jo, oni doma tolik zápasů letos nevyhráli, myslím si, že byli v Lize v průměru. A prostě věřím, věřím teda víc těm Vítkovicím, ale přiznávám, že to je kvůli tomu, že prostě tomu druhému týmu nemůžeš vůbec přát. Jo, kdyby tam byl kdokoliv jiný, kdyby se to jmenovalo jinak, ten, ten druhý tým, tak bych fakt nevěděl, koho typnout. Ale takhle typu Vítkovice 3-2. Vítkovice do toho, no. Za mě tam ve Vítkovicích dost překvapivá ta kauza kolem Dominika Katoše, jejich kapitána, který ho ke, konci základ, ke konci, čtvrtiny vyřadili z kádru a od té doby najednou začali vyhrávat nejtěš, nejtěsnějšíma výsledkama, kde, jak říkal Jirka, držel Lukáš Klimeš. Takže ta série bude určitě vyrovnaná, ale já si myslím, že Vítkovice vyhrajou 3-1. Tak kluci, máme tady typovačku a v playoff jsem nám to trošičku změnil, takže po základní části stále vede Jirka s 13 bodama, ale v poslední epizodě nezískal ani bod. Všechny čtyři body bral Voko, který se tak vystřelil z posledního místa zase na druhý zpátky. Takže má 12, Pajky 10 a Vojta taky 10. V čem je typovačka jiná? Je, že budeme typovat celou sérii a budeme typovat výsledek série, který už jsme teda tady zmínili. A pokud se shodneme v tom výsledku série, tak budu rozhodovat vstřelené góly, budeme typovat Celkový počet střelných gólů oběma týma za celou sérii. První, ten, kdo bude nejblíž, ta získá pět bodů, druhý tři body a třetí 1 bod. Než začnete, kluci, tak já vám jenom řeknu, jak typujou pajky s Vokem. Takže pajky typuje, že tu sérii vyhrajeme 3-1 na zápasy a padne dohromady 23 gólů. Voko je hodně blízko, protože taky typuje 3-1 a padne 22 gólů. Tak co vy, kluci, jak to typujete? Já teda, jak říkal, tak typu 3-0 a počet gólů 20. Já to musím spočítat. Hmm. 3-1, první zápas 3-1, druhý zápas 2-0, to je 6 gólů. U nich prohrám 2-1, to je 9 gólů a pak vyhrajeme 4-1, takže 14 gólů. 3-1 a 14 gólů. Máme tady závěr dnešní epizody. Díky za poslouchání. Nezapomeňte sledovat naše sociální sítě, především Facebook, kde dávejte i pod svoje popisky, videa, fotky, jakékoliv příspěvky ze zápasu playoff hashtag Champion24, protože ten bude zastřešovat všechny události v playoff, nejenom v téhle té sérii, ale až postoupíme i do dalších a i v finále a titulu. Takže díky za podporu a ještě, ještě vlastně jedna informace, na kterou jsme zapomněli. Měli bychom po tom prvním dvojzápase domácím točit takovou krátkou epizodu, schynu, rychlo schnutí těch prvních dvou zápasů, takže bychom se měli slyšet v pátek. Takže do té doby se mějte fajn. Mějte se a užijte si začínající playoff. Mějte se, pořádně fanděte, teď to dotáhneme co nejdál. Uvidíme se na stadionu. Já už se na to teda hrozně těším, protože ta základní část už mě ani nebavila a popravdě mi je i jedno, že hrajeme to před kolo, protože už to ve středu prostě začne a to playoff je fakt to nejlepší, co na tom OK je, takže faněte, mějte se a v pátek se ještě uslyšíme.